krajem šel anděl, smutnou měl tvář, zamluvil na to, stal se z něj lhář, byl cítit potem, táhl z něj chlást, prý opustil nebe, pro pekelnou zlást. No ale tady to taky nebude. Úplný začátek mýho raní, ten to bylo na Gimplu, na střední škole, kde jsme měli velkou kliku na třídu, kde opravdu každý téměř na něco hrál. Měli jsme tam spoustu nástrojů a hráli jsme už po Žižkovských hospodách kolem Slaďárny. A tam byli první honoráře tenkrát, v tekutým stavu, rumy a tak. A byla to veliká škola, protože se to nelíbilo, že jo, tak to člověk hnedka věděl, a když se to líbilo, tak jo, jsme chodili domů ožraný. No. Kde byl takový ten zárodek asi toho kapelového hraní, tak to bylo, když jsme měli malířskou partu a jezdívali jsme malovat a přibrali jsme Vlastu Konopiskýho sebou, jako maloval s náma. Když jsme někde prostě potom seděli u píva, tak jsme samozřejmě vytáhli nástroje a hráli jsme. A to byl vlastně první jako kontakt s muzikantem, který už v té době nějakou kapelu měl. A jednou jsem se s Vlastou povídal, že už mě nebaví hrát ty písničky furt dokola, to když někde sedíme a někdo si furt objednává ty samý a chce si zahrát tohle a tohle. A řekl jsem mu, že jsem kdysi skládal písničky, tak on mě prostě vyzval tak nějakou zkus složit. No, tak já jsem prostě složil první písničku, to byl asi Anděl římská 1. A on mě překvapil, že na to udělal aranž a asi 3-4 nástroje na to sám prostě nahrál a přines mi tu hotovou nahrávku, řekl, děj a naspívej to. On mě vždycky večer v hospodě vytáhl kytaru a začal hrát svoje písničky a ten hrál měl tak 2-3. A ještě nebyly nic moc, tak jsem mu tak jako ze srandy řekl, že ještě by to měl trošku rozvíct. No, on to vzal vážně a rozvedl to. Hráli jsme ji nejdřív jenom zase tak jako sami pro sebe po hospodách a pak přibývaly ty písničky, přibývaly a Vlasa mě vlastně hodně podporoval a i to okolí. Tam jsme normálně hráli ty písničky, takové ty, jak se obyčejně hrajou, o kterých se dá i křičet a tak. A pak tam Míra začala hrát třeba nějakou, kterou nikdo neznal. A pak jsme zjistili, že to je jeho. No tak, protože to bylo hezky, tak jsme ho nějak poňoukali a tak vlastně jsme se dostali k Mírovým písni. Kamarád Vladimír Javorský, že jo, ten zase kamarád jel s Vaškem Koukem a já jsem jednou takhle v hospodě říkal, v nějakém divadle, asi po jeho představení jsem mu říkal, že bych moc rád se zkusil zahrát na akordeon. On vzal mobil, zavolal Vaškovi Koupkovi, jestli by mi nepůjčil akordeon domů a tak jsem měl první akordeon od Vaška Koupka. Začal hrát na harmoniku a naučil se vlastně během pár let, 3 roky úplně jako z ničeho na harmoniku a na ní vystavil jako mraky svých písniček. S tím, co umím, tak mě baví vystupovat solově, ale potom o to víc mě baví, když teda pak stojí za zády jako mám kapelu, kde teda ty lidi to fakt ovládají, ty nástroje a tak. První koncert, to jsme dostali nabídku od Vaška Koupka. Podělej se o ten večer s takovou písničkářkou, s Terezí Pálkovou. To byl vlastně první koncertování s Vlastou a s jeho dnešní jako životní partnerkou, s Lucí. Trio takový, kde jsme měli kytaru, akordeon a Luzka hrála na housle a na flétničku a tam jsme prostě začínali. No. Do dneška jsou plakáty, když někam přijedeme a Luzka, Vlastová přítelkyně, tam je psaná, kdy tam hraje. Jo. Já nevím, jestli si ti Vlasta svěřil, ale my to v práci máme, takže se dělíme úplně o všechno. Vlastík řekl, pojď s náma hrát, mám takového jednoho prima kamaráda, který má zajímavý písničky. A já jsem tenkrát, bylo hezky, protože jsem měla pocit, že umím hrát na housle, víš? Tak jsem řekla, jasně, jdu do toho. Ale vlastně mi psal veškerou hudbu, veškerou aranže vlastně dělal on. Takže já jsem vždycky jenom tam dívala se do not a hrála, no. A bylo to hezký, protože ty texty, že jo, to my víme, že jsou hodně zajímavé. První koncert, to si nepamatuju.
pak přišel Tomáš k nám a taky takovým způsobem úplně přirozeným, že jsem scháněl furt nějaký akordeon akorát pro sebe a reagoval jsem nějaký inzerát, že někdo prodával nazvučený akordeon, tak jsem se tam k němu rozjel. Ten akordeon jsem si od něj nekoupil, ale byl to Tomáš a domluvil jsem se s ním taky pár lekcí na akordeon, tak jsem u něj párkrát byl. Jemu nebylo za těžko učit mě přímo na těch mých písničkách, že jsem mu přehrál tu písničku, on mi dal nějakou aranž a já jsem potom se to pokoušel a podobně neuměle. No a jemu se ty písničky líbily, já jsem ho pozval na koncert do Týmový síň, on se přišel podívat a to je pro mě prostě opravdu pan muzika. Že? To už jsem prodával harmoniku a on přišel na inzerát, prostě se podívat na harmoniku, kterou scháněl. Vůbec ho ta harmonika nezaujala, vůbec ji nechtěl potom, ale zjistil, že učím, tak jsme se domluvili, že mu dám jako hodinu a uvidíme co. A já jsem mu na té hodině začal říkat nějaký, co by měl dělat, hrát nějaký etidy a on řekl, to mě vůbec nezajímá tohle, já bych chtěl jako pomoct se svýma písničkama. A začal mi tam hrát svoje písničky. A mi se to strašně líbilo na první poslech a to jsem ani ještě neznal jeho texty vlastně. Pak Míra přišel na náš koncert na Brán. Pamatuju si, že měl tenkrát nějakou zlomenou nohu nebo co z volejbalu tam připajdal. A mě už to napadlo dřív a tam jsem si dodal odvahu a zeptal jsem se, jestli bych s nima nemohl hrát. A potom jsme teda začali hrát takhle ve třech. Já, Vlasta, Tomáš, protože Lucka otěhotněla a už byla na mateřský. A tam bych řekl, že to byl takový ten základ, a jako už to začalo fakt jako vypadat jako dobře, že? Protože já jako muzikantsky na tom jsem mizerně, Vlastovi jsem nebyl žádným partnerem, zatímco Vlasta s Tomášem už teda vymýšlej aranže a už si rozumí a už je to baví spolu jako komunikovat na tom pódiu, tak tam to mám pocit, že to jako začalo nabírat nějaký ten směr takovej. K hraní s Mírou jsem se dostal nesmění. Byl jsem tam na pěveckém workshopu, jmenovaný Vostárkový a večer jsme chodili do hospody. A tam se potkal Pepe, který tam měl akordeon a pak jsme v hospodě hráli a na ten akordeon zase hrál prostě pro mě úplně neskutečně pěkně. Jenže akordeon z těch kapele jsme měli a mě byl Pepe strašně jako sympatický a říkal jsem si, to je prostě co s tím jako udělat, bych ho chtěl mít u sebe. A tak jsme se prostě pak domluvili, že může za Tomáše zaskakovat případně a nebo že na perku se to zkusí. Že tak... Vlastně na začátku jsem spíš zaskakoval, když Tomáš nebo ta harmoniku, že jsem si musel ty jeho party jako hodně zjednodušit. Po roce vlastně říkal Mirek, že schání perkusáka, takže jsem si vlastně koupil kachon a začal jsem hrát na perkusy. A postupně z něj vypadlo, že hraje nejen na perkuse a na akordeon, ale že na klávesi dokonce, kde možná z mýho pohledu je prostě nejsilnější v kramplecích, že na klávesi hrával prostě po zábavách a je vyhraný a tak je takový muž mnoha tváří. Potom to je můj letitý kamarád Vladimír Javorský, který vlastně taky jsme se dali dohromady přes to malování, že s náma jezdil na ty výpravy malířský a patřil takový party lidí. A Vladimír Javorský je nejen teda výborný herec, což o něm ví kdo, ale je výborný muzikant. A myslím si, že je velká škoda, že už na to nemá sílu, energie a čas věnovat se té muzice i pro něj. Prostě s náma vystupuje jako příležitostný host, když může a samozřejmě to zdobí svojí přítomností, svojí osobností. Ty lidi jsou na ně zvědaví, když hrajeme s Vladimírem, tak o to víc přijdou, že no, baví je to. A on je výborný nejen muzikant, ale i zpěvák, takže já jsem moc rád, když si zaspívá nějaký ty
písničky, které já jsem napsal, pro mě je to velká čest a fakt on to umí. Jako já vždycky, když ho slyším zpívat, tak si říkám, že by měl zpívat. No. Protože my jsme si jako generačně zpříznění, mám pocit, že mi rozumí, co těma textama, těma písničkama chci říct. Mám pocit, že si rozumíme. I jako, nemůžu říct muzikantsky, to, že on je muzikantsky daleko dál, ale takovým tom smyslu, nebo takový té podstatě té muziky, mám pocit, jako, že já mu rozumím, že takový té jednoduchosti, jako udělat ty aranže jako jednoduché, jít potom obsahu té písničky, jako, že to umí tomu přizpůsobit, to mi přijde prostě fajn. Jako. Já jsem takový stálý host, vlastně. Stálý host. Host, protože vlastně nejsem na všech těch koncertech a zkouškách, že jo? Tak co jiného můžu být, když nejsem na všech koncertech a zkouškách, no tak jsem host, jsem na nic. Já si myslím, že vlastně jakákoliv angažovanost v tom, ať už jsi host nebo nejseš vlastně, to je, to asi v tom není zase takový rozdíl. Vláďa, to je démon, tyjo. Vláďa, to je démon, to je takovej... Takový duch náš, jako takový symbol. Je úžasný, no, on prostě přijde a myslíme, že máme hotovou věc a přijde a prostě na ní totálně předělá. Je úžasný v těch svých spontánních projevech a hlavně je to dobrý, jo, že nevidí, že by se něco hrál, prostě jako skvěle se nám s ním hraje, jako vždycky si hrozně dobře rozumíme všichni. Ale já nemůžu hrát, protože jsem si zapomněl tu tabulku s akordama. Zpočátku tam se občas zjevil na zkoušce, vždycky začal vymýšlet nový věci. Zahráli jsme písničku jednou a Láďa přišel a říká, to by mohlo být takhle a takhle. Často jsem se s tím strašně vlastně trápil, s tím, co mi řekl. Už jsem na něj chvílema byl i naštvaný, že tam vymýšlí nějaký nesmysly, ale když se mi to pak podařilo prolomit a vlastně jsem to udělal tak jak on mi to řekl, tak ten výsledek byl vždycky úžasný. Takže už jsem se naučil nebejt na něj naštvaný, když mi něco říká, když má nějaký nápad a snažit se vlastně jeho představy vyhovět, protože vím, že je taky výborný muzikant a hlavně má takový zvláštní hudební cítění, že tam často slyší něco, co já bych tam třeba sám neslyšel a když tam dám, tak to mělo, proč to tam tak není dál. Tam bych to nechal právě, no, ale bych to ještě jako dál v tom... U člověka vstoupí nějaký děs nebo co? Nebo ne děs, já nevím, prostě člověk tam něco jakoby zaslechne, že jo, a teď se to snaží, ten říkejme tomu nápad vlastně nějak jakoby zveřejnit. No a buď se přijme nebo nepřijme, že jo, anebo... A zase podle toho, podle míry únavy a míry prostě míry zainteresovanosti ve věci samé, prostě někdy to může nabírat takové děsné, jako, děsné podoby, ale není to děsné, je to prostě čiré nadšení pro věc, nic věc. Doma horního kluka mám pro vás značek Robin Hood. Myslím, že samostatnou jako kapitolou je vlastně jsou ty mírové texty, které mají tady nějakou svou budoucnost, mají sami o sobě, podle mě. V posteli krásné zborstky začala mše o těle a varhaníkovi pomalu stéká pot po čele. Mirek je vlastně jakoby samostatný písničkář, který ví, jak má, líbí se mi texty vlastně, to bylo jeden z hlavních důvodů, proč jsem do toho šel, že myslím si, že prostě je to on a kapela, no, že jako není to úplně klasická kapela, kdyby
ty role byly nějak rozdělené. Myslím si, že ty role máme rozdělené potom v rámci té kapely. Myslím, že je vizionář. Se vším, co k tomu patří. Míra na mě odekživa působil jako takový klidný, zábavný člověk. My jsme nikdy neměli žádný mezi sebou nějaký rozpory. Myslím, že jsme si vždycky rozuměli. Stali se z nás, myslím, za těch pár let, co tam hrajou, velmi, velmi dobrý kamarádi. Míra, jo, tak to je jako tvůrčí mozek, jako nositel idei toho všeho. Nositel chaosu tam, takže samozřejmě my tam mám pocit, že jsme tam někdy jako takový jako takový spašený kůň a my jsme tam takový ten, jako co ho držíme někdy v nějakých hranicích, jo. Že on jako, kdyby jsme se tam jako za ním jako nedrželi, tak by občas, si myslím, ujel, jako jel by sám a pak by se za 5 kilometrů volí a zjistil, že jsme tam někde zůstali, že on hraje sám, je to stejně všechno. Ale je to, jako bez něj by to nebylo ono, jako, tam jako celý to je o něm. Že to jeho písničky, jeho ideje. Vlastně dalo by se říct, že všechny ty písničky, co máme, tak je přinesl v takovém stavu, že jsme svým působem jenom aranžovali něco, jakože tady to hrajeme trošku jinak, to, ale v podstatě to, on to má hotový jak z hlediska textu, tak z hlediska hudby. Takže vlastně on je, v podstatě by mohl být úplně sám jako solo písničkář. Jo. Tak já ještě k Vlastovi. Vlasta, protože to je zásadní člen kapely, dlouholetý kamarád, nejdelší z těch lidí, tak on je pro mě takový ten člověk, který má v podstatě rychle hotovou nějakou představu o té muzice, o té písnice, jak by měla znít v aranžích, je schopný prostě připravit podklad pro kytaru, má představu, co by mohli hrát klávesy, co by mohl hrát akordeon, když na tom většinou se domluvají s Tomášem, má představu o perkusích, všechno tak jakoby ovládá, zvládá, dokáže to prostě dát dohromady a vlastně celou první CDčko měl na styku Vlastník. Já bych ho řekl takový ten jako poctivý držák, který to jako táhne, který dává jako ten takový to gro, toho je na něj neuvěřitelný jako spoleh až na nějakou časovou nedochvilnost a takové věci mu trošku díl trvají, ale je prostě takový, tak jako je to prostě kamarád spolehlivý. Mám tendenci prostě to někam jako tlačit, třeba někde až moc, tak mi to kluci pak jako dají najevo, ale nemůžeme tam všichni jenom sedět a říkat jako jo, to je pěkný, tak všechno je pěkný, jako všichni někdo musí jako říct, jak to budeme hrát třeba, že myslím, že někdy jako dost často se beru tuhle roli na sebe. No, Vlasta podle mě jako první začal toho Míru nějak směřovat, protože Míra hudebně je takovej jako syrovější a Vlasta ho začal trošku formovat a uplácávat, aby to fungovalo i v kapele, protože ten projekt se musí nějak usměrnit, aby ve víc lidech to fungovalo. A Vlasta má nápady do těch písniček, teďka v poslední době do toho šel tak jako naplno i co se třeba nových nástrojů týká a to, co třeba teďka jak obměnil ty kytary a co si pořídil, tak to tu kapelu celou posune zase úplně nikam jinam. Jsem teďka zvědavý, jak to dopadne. To funguje tak, že Mirek přinesl nějaký nápad a vlastně si ho poslechne. Většinou po nějaký době přijde s tím, že se to předělá, protože Mirek už má trochu v některých písničkách zajetý koleje a řekl bych, že vlastně role je trochu z těch zajetých kolejí dostat. Je výborný kytarista, tak se mi líbí, jak hraje na violu. Vlastně to nikdy jsem neviděl prostě hrát nikoho na violu, že by se tam dal oktávr a hrál k tomu basovou linku.
taky občas jsou z toho překvapení zvukaři, když někam přijede a někdo jde. Já jsem amatér, tak když já o něm řeknu, že je geniální, tak prostě mě to tak připadá, jo. Ale fakt je moc šikovný, já jsem moc rád, že ho mám. No. Skvělý muzikant. Tak Tomáš je profík, no, asi z nás největší ze všech, jako muzikantský. Takže jako tam prostě, kdy se občas třeba já dostávám do nějakých, jako, že tam řeším, jestli tam hrát tohle, tak prostě mu řekne, hele, budu takhle, jako, zjistím, že to je tak dobře. Prostě už jako to má v paži, jako jdu klidnej za všech okolností, jakovej týmovej tahoun, jako nezalekne se žádný zábavy. Tomáš, to je prostě, s tím je radost někde pobejt a popařit, ten je takovej ten, rád zaspívá, rád jako společnost pobaví a to mě fakt jako hodně baví, to mě hodně nabíjí a jsem rád, že tam je, protože to, když pak někde jsme, tak on tu společnost dokáže probudit a zaspívat si a zpívat do noci a rána. Tomáše jsem poprvé viděl v Telči, že hrál s Branem, znamo jako burnu akordeonistu. No, Tomáš si myslím, že tam přidává tu technickou virtuozitu, nevím, jak to pojmenovat. Prostě je vidět, že je namakanej. To jsem mimochodem viděl, i když jsem se snažil ty jeho party zahrát, takže jsem si to fakt musel hodně zjednodušovat. A myslím si, že jak Vlasta, tu kapelu, je tam ten přínos u té rangerské stránce, tak si myslím, že Tomáš je takový motor, že to žene vpředu. Že bych řekl, že ten zbytek je tam trošku takový melancholický, mnou počínají. Takže je občas dobrý, že tam někdo jako tlačí dopředu. Vlastně když, aspoň já to tak vnímám, prostě když je třeba vědět, kdy se prostě začne a kdy se skončí, tak si dívám na Tomáše nebo na Vlastu, co tam dávají. Vlasta mi přijde, že tam jako dává tu rozvahu a Tomáš tam dává ty koule, jako ten drive. Šest ženských a Pepa o tom něco ví. A je tam jediný, on takový kapely má dvě a ten se veze vlastně na těch krásných křivkách těch žen. Pepa je, ten mě překvapuje vždycky, když on hraje na perkuse v kapele, ale co se týká jeho hry třeba na akordeon nebo na klavír, tak z toho vždycky žasnu, co dokáže, úžasný muzikant. Hrozně se mi na něm líbí, jaký si dává nový výzvy a nový cíle, jak si pořídil sestavu perkusí a jak se na to učí. Teďka se učí na trubku, furt hledá něco novýho. Hrozně milej, fajn člověk. Takový myšák, no, takový pohodář, takový klidňas prostě, pohodička, no. Takový jako všestranný hráč, výborný klávesák, výborný harmonikář. Člověk, který jako první odpovídá na nějaké organizační záležitosti, když je něco o koncertu, tak Pepe odpoví hned, Tomáš tak za chvíli a Vlastíka musím upozornit dvakrát, třikrát, ale dohromady nám to tak nějak jako funguje. A na Pepu je spolek jako i po těch organizačních stránkách, je schopný nazvučit koncert, když prostě není zvukař, tak to udělá jako ze začátku, když jezdil s Kachonem, tak si Libo tahá nejvíc zase a příprava jeho je nejdelší. A všechno to tak dělá tak jako v klidu a tiše a spolehlivě. Pepo, můžeme ti s něčím pomoct? Má-li to mít budoucnost a v tomhle tom velkém zvuku, jako jsme slyšeli v Akropoli, tak si myslím, že fakt prostě to třeba zamakat. A teď jde o to, jestli vlastně do toho chceme jakoby šáhnout, aby to dát tomu tu šanci, aby to bylo nějakým způsobem jakoby lepší, nevím, prostě
jestli opravdu člověk chce dát si ten Mozart na Music Bar nebo něco takového. A nebo jestli stačí tady tohleto přátelské uvozovka, jak říkám, šmudlaření. Ale myslím si, že žádná práce se nikdy nestratí. A tak bych se nebyl, jakoby, kdyby byl a přál bych klukům vlastně a potažil návody, aby jsme měli čas na tom jakoby opravdu podělat. Tak. Ne, určitě bych chtěl, aby to hrálo čím dál tím víc, aby ta kapela hrála. A mám pocit, že to ten vývoj pořád jako má, že to pořád jde dopředu. Jako jestli paní Lucerna nebo paní Saská Arena potřebuje jakoby od nás zprávu, jakože jo, tak jako jo, jako klidně, pojedeme. Ale jako reálně samozřejmě to necháváme nějak jako organicky plynout, no. Jako nejsme nějaká kapela, které by jsme byli nějaký mainstream, jako hrají u nás jenom malý rádia, CDčka prodáváme po desítkách maximálně, takže jako já to neberu nějak tak, že bych na tom chtěl postavit svoje živobytí. Musím říct, že třeba když byl křest Akropoli, tak to pro mě byl velký zážitek, že se tam šikovný zvukář a jako prostě sál, kam jsem chodil já, prostě na svý oblíbený kapely na Trabant nebo na Hudbu Praha, tak to pro mě zážitek byl, takže ta Akropole jako je, si myslím, že je fajn jednou za čas. A jinak se mi vlastně líbí každý koncert, když se povede, když tam přijdou lidi a vidím, že to oslovuje. Vlastně nemám toho počtu lidí, kteří na ten koncert přijdou, spíš jaký z toho mám já pocit, když dohraješ, tak jako líbí se mi, když mám pocit, že to stálo za to, že vlastně ty lidi reagujou, já z toho mám dobrý pocit, že se to povedlo, že to stojí za to zkoušení a to táhání. Jako nějaký cíl, tak jestli tak, aby mě to bavilo, aby to bavilo kapelu, kluky z kapely a aby to bavilo lidi, kteří to poslouchají. Víc jako samozřejmě člověk má ten sen, že by se to líbilo hodně lidem a byl by mohl hrát, ale jako já se živím i něčím jiným, takže si nebudu představit, že by mě to úplně jako pohltilo a měl bych se tomu věnovat prostě nějak úplně profesionálně. Mám pocit, že by mi pak chyběla i ta energie a radost z toho hraní. Samozřejmě, že bych rád hrál na takový úrovni, aby mě zvali na zajímavý festivaly, na zajímavý místa a abych to nemusel dotovat, tak to bych řekl. My jsme nechtěli být úplně ty profici, kteří nedělají chyby, my jsme prostě chtěli být takový ty. A to nám trošku narušuje tady Tomáš a Vlasta. Oni jsou jako hodně dobří a takový skoro profesionální a trošku nám to kazejí. Tak jen to tu image takovýho toho. Naštěstí jsem tady já s Pepou. Naštěstí jsme tady já s Pepou, že udržujem tu laťku takový jako na té upřímnosti, takový té vřelosti. A oni prostě, když se neuhlídají, tak jsou příliš dokonalí. Tomáš a Vlasta, jo? To jsou takový fakt jako dobrý. Pěkně děkuju. Ruku v ruce jdou jak pokrevní bratři, jak netopír, kde si v polích, vítej soumrak, když světlo bolí. Jsem se tam rozhovořil, že ty už to točíš. No. No tak no, Tomášovi jsem prostě chtěl říct, že to je strašně důležitý člen kapely, že pro mě neuvěřitelný profík, jak to zvládá a je to strašně důležitý, že pak tomu dá takový ten pevný základ a bohužel jsem to tam neřekl. No. A pak jsem taky chtěl říct, že fakt to beru jako jednou prostě velký kamarád. Jak netopír, kde jsi v polí. No tak k těm velkým sálům, tak samozřejmě, že bychom chtěli hrát pro velký sál, já furt věřím, že budeme, prostě to nemůžu být zase předstírat skromnost, já mě to samozřejmě baví i v malých sálech, tak když přijdou lidé to atmosféra, ale těšíme se na ty největší. Dívám se za šera, kam si do polí připravenu vidět, ať je to cokoliv, co nás temnotou pojí. Na věky věků.